Vysíláme? Ano. Je krátce po 12. hodině. Přišlo mi něco ve znění, že máme pro vás překvapení k zítřejším narozeninám. A pod tím překvapením na té SMS-ce bylo napsáno Team T. Vůbec nevím, co nás čeká. Hledá se T-team. Dobrý den. Dobrý den. Co se chystá, prosím vás? Já jsem jako trošku v šoku. Ty prostě máš sednout? Já ti udělám takový rychlý briefing, abys jsem slyšel, že jsi nikdy nejezdil s elektrickým autem. Ukážu ti, jak se to je elektřina! No jasně, jo, takhle, aha. No, počkej, hele. No ale Tesla je podle mě větší, ne? Vůbec nevím, kam jdu, já jenom plním tamhle, příklady. Jako tamhle, ano. Teď taky doleva. Teď? No. Ty si na ke země děláš? Ne, tady budeme kroužit teďka čtvrt hodiny, ne? Doleva, tady doprava. Tady doprava. No ty se chlámeš, Alexi. Kam teď? Doprava. Jo, třeba. Ještě tady nějaká kamera. Ne, prosím vás. Já vůbec nevím, co se tady jako prosím vás děje. Jo, aha, teď už asi vím. Ty kráso. Jako jo, nebo ne? Jo. Jako jo? No dobře, tak to je Tesla, že jo? Nezavírej to, já se chci podívat dovnitř. Otevři to. Nemá ohledání. Takovej malej kufr! To je X-ko! Čumla ty kola! Ty jsi vytáhl spoiler! Na jak dlouho, prosím vás? Na týden! A to jako fakt musím pak vrátit? Tak jo, tak my jdeme to provětrat. Děkujeme moc. Ahoj, za týden. Čau. Boží! Tak jsme ve Vestrkově, první zastávka. Normálně bychom mohli nabíjet až v Olomouci, ale jsme už tak nějak jako nedočkaví, takže jdeme vyzkoušet káblíček. Otevře se. Tak pojď, zhruba za 10 nebo za 15 minut frčíme dál. Má to obrovský kufr, to jsem jako v životě neviděl. Vy si ten kufr můžete ještě rozdělit. Ten absolutní výkon, to zrychlení, ta akcelerace. Ty vole! Display, bomba, jednoduchý ovládání. A co ještě musím vyzdvihnout, je ten autopilot. Krásně nás to prostě vedlo, nádherně, pohoda, člověk si jako i odpočine. Já prostě, mě strašně bolí ruce. Tak jdem spát, ne? No. Přerušíme. Děláš prda, Alexi. Jak na to přišel? To nemyslíte vážně. Ono nám normálně mává. Zkusím vám ukázat, jestli půjde slyšet, jaký je v tom autě jakoby ticho. Teď jsem tam dal teda automat zase. Jede klima ještě, jo? Teď vypnu klimu. Teslička.cz, kdybyste si chtěli půjčit tohle skvělé autíčko, třeba na svatbu, nějaký event, prostě nebo jenom tak, tak stačí dát teslička.cz. Děkuju, je to úžasný a já jdu vydělávat prachy, abych si takové auto mohl koupit taky. Tato, já tu chci 18. Já taky. Já to nevrátím.